já jsem Martin Svetlík a pracuji v Symbio Digital jako kreativní ředitel. A na své přednášce na CopyCampu bych s váma chtěl mluvit o něčem, co hodně řešíme s našimi klientama, kdy vlastně ten klient má pocit, že by měl co nejvíc tlačit na pilu, a jak při textech, tak při UX, tak obecně při kampaních, aby vlastně prodal co nejvíc produktů. A my si jim snažíme vysvětlovat, počkejte, ale spousta těch lidí není připravená si od vás ještě ten produkt koupit. A je hrozně těžký se s nima dohodnout, kdy jo a kdy ne. Jsou na to různý frameworky, které jsou docela známý, ale já bych vám chtěl představit jeden, který já mám teď v hlavě, nosím nějakou dobu, a který je dobrý v tom, že si myslím, že je mnohem použitelnější při nějaký běžný komunikaci mezi dvěma lidma, protože já si myslím, že i vztah mezi značkou a zákazníkem je stejný jako vztah mezi dvěma lidma. A právě tato paralela je hrozně fajn v tom, že vy si můžete v každou chvíli říct, hele, kdybych byl člověk a jiný člověk ke mně mluvil takhle, udělal bych to, co po mně chce, znám ho už tak dobře, mám ho natolik rád, abych mu vyhověl. A takovýhle framework bych vám chtěl představit a věřím, že by vám mohl pomoct v tom s nás se rozhodovat, jestli a jak moc v tu danou chvíli tlačit na pilu, poznat v jaký fázi vztahu s uživatelem ta vaše značka je a umět argumentovat klientovi, počkejte, tady musíme přibrzdit a tady naopak můžeme přitlačit. A ve výsledku mu vlastně zvyšovat konverze tím, že snížíte tlak na konverze. Myslím si, že by to mohlo být fajn, hrozně se těším. Ještě jsem o tom nikdy s nikým nemluvil, tak to bude velká premiéra a vy můžete být u toho, doufám, že vás to bude bavit stejně jako mě. Tak jo, těším se. Čau.